Od 16 let jsem nevlastní maminka 2 dětí a tak jsem si říkala, že bych se tady s vámi chtěla podělit o nějaké zkušenosti nebo celkově rady, jak nevlastním dětem přistupovat. Jako první bych určitě doporučila dát tomu čas. Netlačit na nic, protože když začnete tlačit na pilu, tak se vám to akorát vrátí tak, jak nechcete a chcete opravdu hodně respektu a času, prostoru, protože ty děti si třeba prošly tím rozvodem těch rodičů a mají nějaký třeba z toho traumata, nebo celkově třeba byli zvyklí být s tím jedním rodičem nějakou dobu sami a najednou je tam nějaká třetí osoba, která si bere nějakou pozornost od toho tatínka nebo maminky, jo. Jakoby je to pro to dítě hrozně těžký. Druhý tip by bylo teda nemít od toho nějaký přehnaný očekávání. Když už vás teda čeká nějaký to první setkání, takže nečekat, že to hnedka od začátku bude růžový, ale snažit se na tom vztahu pracovat a on ten výsledek, nebo respektive ten vztah hezký, ono to přijde. Ale opravdu to chce hodně času ze strany dospělého samozřejmě. No a můj třetí a poslední tip, tak je určitě nastavit si hranice a celkově o tom hodně komunikovat v soukromí samozřejmě s tím partnerem, jak se cítíte, jaký máte emoce, říct mu to prostě upřímně, aby věděl, jak to máte, na nic si nehrát, neříkat, jak je to růžový a krásný, když to tak necítíte a určit si svoje hranice, říct to partnerovi a ten by je měl samozřejmě respektovat. Napište mi do komentářů, jaký máte zkušenosti vy a můžete taky třeba napsat rady pro začínající nevlastní rodiče. A taky mi můžete napsat, jestli byste stáli o pokračování v takovéhle sérii, kdy budu mluvit o tom nevlastním rodičovství.